Ahoj všichni, zdraví vás Máris z Prejárt. A toto je první díl série Jak na to? Jak na malování sprejem. První, co budete potřebovat, je samozřejmě sprej. Já používám Duplicolor, Montany a z Montany. Jak Montana Black, tak Montana Gold, akrylová barva, a tak i White, syntetická. Tyto jsou, nechci kecat, tady ta je lesklá, tady ta je matná. A hlavně taky, co potřebujete, je bezbarvý lak, lesklý, pokud možno. Barvy, aby byl lesklý, jináč lesk pak docílíte tím bezbarvým lakem. Další, co je potřeba, krycí pásky, různý houbičky, mostromečky, nebo tady tím se dá dělat jako listí. Pak taky nůž odlamovací, pokud to neděláte venku, tak lepší nějakou masku, ale ty jsou dost drahý teda. Pár náhradních trysek, nějaký krabičky nebo něco takového, nějaký ten měsíc nebo planetu, kdybyste chtěli dělat. Pak na odejmutí, odejímání barev může být potravinová folie a nebo staré noviny Lásky Česku. Pokud tam budete dělat, budete mít nějakou šablonu, kterou tam budete chtět zatížit, tak já používám boříšky z Goli, nebo se dají použít nějaký matky nebo plíšky, aby to sprejem odfouk, aby to tam drželo. Na co malovat? Tak, buď malovat na fotografický papír, nejlepší je, aby ten fotografický papír měl 260 gramů na metr čtvereční nejmíň. Takový silnější, nekroutí se pak tolik, i když už vidíte, že je to přece jen taky skroutí. A nebo na starý kalendáře. No tak pojď. Tak jen. Chce to, aby to byla ta bílá, ta zadní strana, aby byla lesklá. Aby jako nesála, aby to bylo upraveno, jako fotografický papír. No, pěkně nám tady hraje NCS, No Copyright Sound. Jo, nějaký špach, tady byste chtěli dělat budovy, aby jsme si něco mohli namalovat. Takže bychom mohli namalovat nějakou třeba budovu. Tak já tady nejdřív něco trochu poklidím a za chvilku začneme malovat. A nejsem zapomenul, kde jsme skončili. Tak, začneme. Děláme pásku. První, co se namaluje, tak třeba nějaký budovy. Dáme dva, jednou,
rovně. Tak. Taky, když si koupíte spray, tak pozor. Když si tohle je proklepat. Ale to nám to dneska nepůjde, protože tam je pojistka. Tu musíte udělat. A je to ten malá budovy. Tak. První je podklad. A to je klobaru. Podklad je tu barvu. Tam trošku. Je to mezi to hodit. No, cool. Je dobrý si trochu odstřiknout za ten spray jeden, no? No. Já jsem mohl udělat nějakou paletu. To jsem mohl asi pomůžit. Třeba udělat takhle, se dělá ta struktura. Tak. To je něco zakrýt, něco adekvátní velikosti. Hledám, koukám, vidím tady. To by mohlo jít. Tak. Máme chvilku zaschnout. Dobře, stejně by se mohli ještě něco udělat. Mohli to. Co myslím. Thank you.
schopen. Sprem. Tak. Ale tak. Takže jsme mohli ještě trochu ty budovy nebudou úplně takhle dole, takže ještě odnáží to. Máme dole. Já nechci chat. Pouhnání teda. Pokud je dost teplo, tak... A nějaké 35 stupňů, tak tam to bude tak rychle schnout, že... Z toho černého zaruším. Z toho zkoušení. Zapijem trochu malou. Nakloníte spray pod takovýhle úhlem a opatrně zmáčknout nebo přes prsty. Co jsme spakli? Větší třeba. Hradba. Tohle se vám taky může stát, jako mě. A dá se to všechno opravit. Pak máme. Jak to opravíme, to bude. Ale bude problém. Na trošku, tak, ale na budovu. Takže tahle do mě a do šikma. To je trochu akřivo. Tak. Posadit nahoru, než tam dělá ten hrana. Tam to tam vyřešíme krásně, tím, že tam děláme taky. Stop.
otřít si špachlí, protože na tom zůstává stála barva, kterou sejmete. Tak to už by se mohl oddělat. Zase nám to tam dělalo ten. Šika jeden. Zapomenout antenky. No už pachnu. Nemusel se dělat, já mám antenky. Každý tak. Teď můžeme pokračovat dál, to se menší, to už můžeme mít. Pokud vám to Teď nějaký zakončení. Takže na to si budeme muset na ponekl. Ten si to zakryjete. Použijeme krv. Takže mám tady bílou, tady bílou. A teď to vezmeme, takovým dekolet mu říkám, kus kartonu, nebo kus tvrdé čtvrtky. A teď těma pohybama na vodu. Tak. Máme jedno město, to ví. Za chvilku, až nám to trochu zasne, tak to mám moc brnout na druhý. Ještě to trochu lepšíme. Vlny můžeme dělat. Je taky jednoduchý bílou barvu. Přitáme se bílou barvu.
Přemýšlím. Tak. Moment. Namočíme do bílej, trochu otřeme. A jeden. A se to nakoskneme, nevidíme to pořádně. Tak. Moment. To máme první místo. Chvilku se odmočím. Necháme zaschnout. A hlavně je co? Tohle ještě. Otis. Datum. Druhý? S kterým jsme až tam děláme? Tak, můžeme přidávat? No, teď to řeme. Žlutou. Světlou. Červenou. No. Tryska je špatná. Pryč. Tak. A dáme to světlonky. Můžeme začít. Naši budovy. Vyčistí trochu, aby pošlej. Thank you.
vložit. A pak to průzkové, co máme, to jsem zjistil tady, v tom místě. Nějaký herb. Stará barva nebo něco. Pán neočistil. Na to taky bacha. To bylo hladký pod tím papírem. A tady to pak špatně na tom dělá. Tak, to jsem měl tohle. Tam jsem ho ještě nějakou tu antenku udělat. No. Tam je nějaký herbatý potíl. Se daří, tak se daří. A má nedaří. Něco sem položím. Patrně. Ještě dávám úplně zaský. Zkusíme to. A. Nevím, jestli takhle zfouknu. Krásný měsíc. Ještě se nám jde něco mnout. Červená. A je to něco se spotkem. A my se mohli udělat kromečky. Takže si zase vezmu nějaký kus. Jsem tady. Tak začneme s kromečky. Černou.
Tak, kůžky tam máme. Nemůžu to podívat. To je trošku, nebo musím ještě vyřešit světlo. Bezbarvým lakem. Tak jim zpětně odstříkat. Já to teda zpítám už to, jo? Ne, to tak ani moc nemusí. A pak to nechat samozřejmě odchnout. Protože někdy se stane, že to zaškubne. Laskne se to? Laskne. Dvě města. Jedno u moře. A další u lesa. Nebo za lesem. Tak, pokud se vám toto video líbilo, první díl, jak na to, tak dejte like, pokud ne, škoda. A jinak vás všechny zdravím a zase někdy příště u dalšího dílu, jak na to. Ahoj, Marius Prejár.